Takže nazdar lidi, já vás tady vítám u dalšího našlapaného gameplaye tady s Hanisem a na úvod vlastně chci říct, že většina z vás mě žádala nebo chtěl po mě, aby začal točit více videí z Minecraftu jako za starých dobrých časů, jak to bývávalo dříve, tak jsem řekl OK, nemám s tím žádný problém a rozjedu teda novou sérii z Minecraftu, teda konkrétně asi z nejoblíbenějšího serveru na světě, teda z Mineplexu. Podle mě Mineplex asi každý z vás zná, takže to nemusím nějak rozvádět. Dále ještě chci vlastně poděkovat internetovému e-shopu clickandplay.cz za to, že mi vlastně poskytli originální Minecraft, takže fakt díky. A vy ostatní, co máte pořád vares Minecraft nebo na originální Minecraft a chtěli byste zakoupit celkem levně nový originální Minecraft a chtěli byste hrát na takových serverech jako je Mineplex, tak určitě v popisku videa bude odkaz na jejich super internetový e-shop. Mají tam Minecraft asi za nějakých 600 a i další třeba mají tam hry levné, takže se určitě podívejte na jejich super internetový e-shop a třeba se tam vyberete Minecraft nebo nějakou jinou hru. Takže OK, na Mineplexu jsem ještě jakoby nikdy moc nehrál, nebo jako čekoval jsem nějaké videa ostatních zahraničních nebo i českých youtuberů, takže přibližně vím, o co jde, takže OK, vybereme si teda nějakou asi minihru. Tady třeba jdeme do paintballu, paintball asi to bude takové jednoduché. Typu, že asi proti sebe budou nějaké dva týmy, červení a modří, ano. Takže OK, tady se asi musíme nějak přidat, OK, takže asi poklikáme nějakou ovci. Klikám na ovci a nic to nedělá, a jo, dobré, dobré. Jak jste si asi povšimli, tak na Mineplexu je celkem, řekněme, vysoký ping, nebo hodně velké lagy, ale to absolutně, jakoby není mojí vinou, nebo za to absolutně nemůžu. Protože na Mineplexu je třeba online 10 000 lidí a ten server to jaksi neutáhne, takže občas jsou tu nějaké lagy, a což asi už pochopíte, když tu hraje tolik lidí. S tím se asi dá trochu počítat. Takže OK. Teda počkám asi, jak se to spustí. Doufám, že můj červený tým vyhraje. Takže OK. Jo, taky jste se asi určitě podívali jedné věci, že mám na sobě vare skin nebo varezácký skin, ale to je jen proto, že ten Minecraft mám fakt teďka čerstvě a absolutně jsem si nestihl změnit skin na nějaký jiný, takže určitě do příštího dílu to napravím a odstraním si můj varezácký skin a dám si tam nějaký pořádný, takže fakt sorry. Ale jak jsem to ještě nestihl. Takže OK. Už paintball začal, takže pustíme se do toho. Celkem se mi líbí ta grafika, protože teďka ten Mineplex běží na serveru 1.7.9, takže to jsou určitě použité. Toto použité vlastně bloky nové. O, už po někomu tam střílám, vole, o, pojď. What the fuck? Takový lag zas. To fakt, ty lagy občas jsou fakt strašné, ale OK. Takže OK, je nás asi 8 a ještě nepřátelů asi je 5. O, tam střílí, spousta rohu na mě. A mě tam je, sakra, sakra, sakra. Mám tu teda nějakou paintballku, ještě v inventáři tady vidím nějakou modrou lahvičku, což je nějaká bomba. Takže OK. Ještě zbývá 4 nepřátelé červení. What the fuck, co ta lahvička dělá? Chytej lahvičku, vole, what the fuck. Absolutně nechápu, co ta lahvička s názvem bomba dělá, nějaký water bomb, ale OK. Takže OK, musíme teda najít poslední 4 nepřátelé. A asi se někde schovávají, nebo se někde zakoupání pod zemí, nebo já nevím, protože absolutně nikoho nevidím. Nechápu proč. Takže OK. Jak to po něm plesklo, chudák. Ah jo, takže OK. Ještě poslední 3 teda zbývají. Takže absolutně... jedu asi najít. Takže OK. O, tady jeden týpek, ne? Ne. Jo, jo. What the fuck, zase další lag jsem chytl. Bože, proč to tak laguje? Asi budu spíše točit z tohoto serveru večer, protože přes ten tu fakt hraje strašně hodně lidí a je to fakt nářez. Takže OK. Jo, jinak, když jste třeba nevěděli IPčko na server na Mineplex, tak určitě v popisku videa bude odkaz na jejich web a i na server. Vlastně Mineplex má vlastně 2 servery, jeden pro Evropu a druhý pro Ameriku. Já hraju na to spíš na tom evropském, bo tady asi jsou, řekněme, menší lagy a možná se to asi líp i domluvím, protože Evropa je prostě Evropa. Takže OK. Takže už teda zbývá poslední týpek, nějaký kaurt. Že jdeme ho asi najít. Celkem chudáci ti červení celkem rychle prohrávají. Takže OK, jdeme najít toho karta. Tady ten týpek přitom co tady běhá, taký Gordon, nebo co to je, to je ta Gordon, vole. Nebo Gordon, nebo jak se jmenuje. Chudák měl úplně v noze šíp. OK. Tady je poslední, tady je. Nice, takže vyhráli jsme, ráka panové. Vyhráli jsme celkem brutálně s převahou, zbylo nás asi 4 jsme zbyli dokonce. Takže nice. Dobrá celkem výhra. I celkem tady ten paintball celkem bavil.
Takže OK lidi, jak to teda asi už ukončil, protože z tohohle Mineplexu nebo z téhle série z Minecraftu z Mineplexu chci určitě točit více dílů. Takže určitě čekujte častější díly, tím pádem ty díly nesu dělat úplně extra dlouhé a rád bych třeba v každém dílu točil nějakou jinou minihru. Dneska jsme se podívali na vlastně paintball, na minecraftiácký paintball, takže třeba příště si dáme třeba dragony nebo nějakou jinou minihru, to záleží na vás, takže určitě do komentářů napište, jakou hru bych si měl zahrát příště, případně dejte lajky a tak dále, abych věděl, jak se vám tohle vlastně líbí a jestli v téhle sérii mám pokračovat. Takže OK, jinak pokud nemáte odběr, určitě na něj klikněte. Budu za to rád a to je asi všecko, takže OK, těším se na vás u nějakého dalšího videa, třeba z tady tohle Mineplexu, takže OK a čau čau.